Stędzie. Dan już střídá. Už je pryč? To dítě má. Amandy! Ne. Pojďte, Vítko! Tam je sám. Výborně! Sám se půjde! Tam psali dál, že jo? Ne. Ale teďka tam padá. Hele, je tam. Ty Ale vypadají čerství ty naši jako, že jo? Takový jsou. Na mě nedostí. Dobře, Marku, dobře, dobře, dobře. Dobře, pojď ještě, pojď, výborně. Dobře.